Papa Jindro. Papa. A ukaž Jindrovi, kde máš vlásky. Tam. Uh-huh. A vyplázneš na něj jazyk? Jo. A pusinku mu dáš. Tak. Žikula. A paci umíš? Ukaž Jindrovi. Tak. A ouško? Ukážeš mu ouško? Ne očičko. Ouško. Tam máš očičko. Ouško ukáž Jindrovi. Kde máš ucho, ouško? Ty nevíš, kde máš ouško? Kde máš ouško? Tam je ouško. Dobrý. Tam je ouško. A nos? Uh-huh. Zoubky? Jo, a jak se čistí ty zoubky, ukáž. Takhle. Dobrý. Kde máš pupík? Kde máš pupík? Nezavírej dveře. Kde máš pupík? Jindro, nech to. No, slyšel státu. Kde máš pupík? Kde?